Hledaný zločinec. Jsem už moc dlouho zavřený doma. Někteří lidé mají ale štěstí. Zelená bestie. Doktor Žvíkačka. Už skončil tvůj týden čtení napínavých knížek? Já se bez tebe dost nudil, vážně. Nudil? Já myslel, že tobě nuda nehrozí. No a vidíš, bylo mi vážně strašně smutno. Podívej na tam ty dva. A, už je zpátky, au. A Nikola. Kde jsi byl, kámo? A Andy, bez komentáře. No pěkné. Hej, Komáku, nezapomeň přijít na mou výstavu. Já zaručeně přijdu. Všichni jsou tak hodní, je mi z toho zle. Přijď na moji přihlouplou výstavu, ble. Nenudí tě to? Ahoj, Pančo, nezajdeš na čerstvý koláč? Malinový, doufám. Lepší bude ho Mariáně štípnout, bude to psina. Ale proč? Dám ho sama, teď sleduj. Mariano, dáš mi kousek toho koláče? Prosím, dej mi kousíček. No, zdejší život je nudný, ne jako v mých knížkách. Možná, že tak nudný nebude. Vyženu nudu z města. Nikolo, uměl bys sestrojit zlého robota? Tak, aby byl opravdu zlý, aby dělal špatné věci. Dělám si psinu. Ne, uměl bys to? Zkusím to, ale až jindy. Teď dělám robota pomocníka. To spěchá. No jo, chápu to. Zas to bude všechno na mě jako obvykle. Konečně je tu vhodný cíl. Aby Pančo zes na město probudil. Tím přátelům svou cenu dokázal, jiný pohled na svět jim tak ukázal. Jo, hotovo! Přeste se, potvůrky, přichází první zločinec v Cinkálkově. Černý Pančo. Ne. Každý by asi hned uhodl, kdo to je. Černý P! Jsem genius! Je tu záhadná loupež! To břemeno je přetěžké. Chudá klupič. Ten odšťavňovač váží snad tunu. No, to je opravdu něco, protože ukrást odšťavňovač není jen tak. Ne, nikdo mi ho neukrad, nikdo mi ho dones až před dům. Pomoh mi, ale chtěl zůstat nepoznán. Myslím, že vím, kdo to byl. Kdo? Sličný princ, můj hrdina. A já si myslím, že Finn. Tamhle jde, hrdina dne! Musím vymyslet pořádný zločinecký plán.
To je ono. A už vím, ovšem musím si dát na čas nejdřív vyvolat neklid, vzbudit podezření, zvýšit adrenalín. To je můj dárek pro vás. To je ale bolest. Druhá část mého ďábelského plánu. Zničit něco hezkého. Podívejme. Tadá! To je opravdu obdivuhodné. Vidíte ty úžasné barvy? Jak smělá výpověď. Netuším, kdo to udělal, ale zdá se, že tu mám tvůrčí konkurenci. Kdo si tajemný hrdino v černém? Tak dost! Přišel čas vypustit do světa mého zlého génia. Třetí část mého skvělého plánu. Teror, panika, apokalypsa. Nakonec pochopíte. Budete zpívat jinou. A zatají se vám dech až tohle jeviště. No však uvidíte. Já vám ukážu tajemného hrdinu. Tohle bude šílená oslava zločinu. A jedem. Pančo, tady jsi. Věřil bys tomu? Náš tajemný hrdina znova zasáhl. Květěnová slavnost byla před 14 dny a my ještě neodklidili jeviště. Zabíralo tolik místa. Kdo? A pak... Co? Ne. Pančo? Ne, to nejsem proč já. Proč tady visíš v tomhle kostýmu? Já tě neznám. Běž pryč. Co se mu stalo? Tak ty jsi byl ten hrdina v černém? Já nejsem hrdina. Hej, lidi! Našel jsem tajemného muže v černém! A neuhodnete, kde to je? Je to Pančo? Pančo, ty jsi tomu dal! Pančo, proč nám to neřekl? Protože nejsem hrdina. Jsem zločinec. Ničema! Páni, to je bomba! Ještě úsměv? Nefotit. Co tě inspirovalo k hrdinskému činu? Máš v úmyslu v tom pokračovat? Příteli, já myslel, že se jen vytahuješ, ale ty jsi taky vizionář. Měli bychom připravit společnou výstavu. Co bys na to řekl? Trablíku! Nechte toho, já nejsem hrdina. Byl jsem opravdu ničema. Bav! Chtěl jsem u nás zažít dobrodružství, ale to nevyšlo. To není pravda. Bylo to dobrodružné a velmi tajemné. A máš tušení, jak jsem si lámala hlavu, kdo mi dones ten odšťavňováč? Vážně? No ovšem, prachu! Tvá improvizace s mým plotem byla vážně špičková a hrozně tajemná. No dobře, tak to zkusím znova. Ne, stop! V Cinkálkově jediný odpovědný za všechna dobrodružství jsem já, takže zločinci mají prázdniny. Oh!
ochránce. Trablíkův letní koutek. Když se všude kolem dějí divy, není v našem městě nudný žádný den. Tohle bude asi problém. Pojďte mi pomoct! Pančo, zachraň mě! Kam jsi to šel? Pančo, zachraň mě, prosím, prosím. Tak dobře, už neřvi. Za tlapku ne! A pojď! Dobrý. Pančo, zachránil jsi mi život! No jasně, ty jsi můj hrdina a já tvůj dlužník. Nebuď patetický. Nejsem, můj život byl ve tvých rukou a ty zdržel. Ať je to jak chce, musím teď zachránit i já tebe, kamaráde. Jsem ti za to vděčný, ale není důvod mě zachraňovat. Jasně, ale neboj, já už něco vymyslím. Tak dobře. A můžu už jít? Běž, Pančo, běž! Už se nemáš čeho bát. Teď navěky patříme k sobě. Pančo a Trablík, Pančlík! Tak co říkáš? Co se to tu děje? Buduju tady, jak se to, opevněný obranný systém. Nastražil jsem alarm, začal kopat příkop a obehnal prostor ostatním drátem. Na, zkontroluj plánek, hej! Nástup! Vlastně ses. Že to nestačí? Máš pravdu, Pančo, na 1000%, na milion musíme posílit obranu. Chce to hlídacího psa, na medvěda, strašného ledního medvěda! Jenže my tu lední medvědy nemáme. To není tak jisté, Pančo. Páni, povídám mu, že tady přece nemáme lední medvědy. A co on na to? Stůj, ani hnout! Neboj, Pančo, nic nezmůže. Trablíku. Co tě to popadlo? Ruce vzhůru. Před nikým ruce zvedat nebudu, jasný? Jo, tuk, tuk. A mám tě. Budu kousat. Okamžitě toho nech. Ruce pryč od mého batohu. Koukni, co tam má. To není moje, kde jsi to vzal? Trablíku, neblázni, přestaň tak, tí. Zbláznil jsi. Jsi můj hrdina, můj kamarád, videj. Tak dost. Batoh je můj. A co je tohle? To je zbraň, ne střelná, ale funguje. Co to meleš? Ty tomu nerozumíš. Pančo, co to bylo? Nemám vůbec tušení, ale asi mám problém. Čerstvě ozdobený, pozruš si. Díky, Mariano. Tady je božský klid. Nikdy nevím, co se stane dál. Měl. Zadrž, musím ho ochutnat první. Co je? To je můj dort. Co se to děje? No, jak bych to popsal? Tahle potvůrka se rozhodla mě všude chránit. Už chápu. Další z jeho nápadů. Viď, drahý. Mary, já mám žízeň. Určitě. Neúčinkuje ten dort? Co? Jak by měl účinkovat? Ten dort byl otrávený. Otrávený? Co teď se mnou bude? Jak to mám vědět? Tady ještě někdo otrávený dort nesměl. Moc krát děkuju, Mariano. Pěkně si ho vystrašila. Já tomu říkám léčba šokem. Rychle zabírá, ale nevydrží moc dlouho. Ahoj, Fine. Pančo, kde máš ochránce? Tady jsem! Nikolo, Pančo! Co to děláš? Kde jste kdo? Dělejte něco, prosím vás! Pančo? Tako, pomoct! Jedem!
Co to má znamenat? Trablíku, už mě ven z mého domu! Pančo, proč jsi tam... Ty, Andy! Pančo! Pančo, otevři mi! Ježíš, Andy! Počkej! Jen si běž! Pančo přijímá návštěvy jen ve středu. Tohle, že má být obraz, to mě podrž! Léčba šokem. To je ono! Léčba šokem! Pomoc mi! Pomoc! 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 Sám? Co tam děláš? Nevím, jak se dostat dolů. Potřebuju svého věrného ochránce, aby mi při tom pomohl. Tak dobře, skoč! Jenom mě rozmáčí! Asi jsem si zlomil nohu. Odneseš mě? Můžeš si pospíšit, začínám mít hlad. Asi jsem si zlomil i druhou nohu. Nedívej se na mě a na to nemysli. Nechci tě už chránit, končím. Chceš snad říct, že mě opouštíš? Ne, ty sám se pouštíš, nebo co to, to jsem neřekl. Ty nerespektuješ hranice, jsi dotěrný a vlezlý. Prostě mi lezeš na nervy a ledního medvěda si strč za klobouk. Ono to zabralo. Pančo, už jsme tady. Pančo, počkej! Žádné strachy. Můj ochránce je pryč, tak jsem konečně v bezpečí. A medvěd? Kde je medvěd? No, ten se ještě neprobudil. To víte, není to lehký úkol. Hlídat cinka. Pomoc!
našim dětem, ochráncům